Čau, dejme panové, já jsem Duffy a já tě vítám u tohoto spoiler z hry Metin 2 Piatality. Tak, můžeme se vrhnout na to. Je to prostě první Metin, už jsem od někoho dostal helmu experta, ale u jedna. Tyjo, to je pěkná helma. I pelibová. A pečet mladého Azrela, která přidává 10 bonusů proti příšerám. A to je všechno, co jsem dostal. Takže podíváme se po celé mapě. Tu někdo něco vyhazuje. Asi už musím udělat věci. Podíváme se k obchodu. Jsou tu pruty samozřejmě. A hroda zlata. Tak, potom se půjdeme ke skladníkovi. Tak do skladu se podíváme, tak jsem to chtěl říct. Sám se seko. Dej mi mazlíček za mnou. Šel bych k obchodnici. A tam si koupil pár pláští. Tak, tady by si koupil asi nic. Uvali, tady si koupil asi tak těžko něco. To je taky asi něco. Musíme jít na druhou stranu. A tady jsou obchodník z Brnintuje a se šperkama, tak. Tak. Jsem tady. Kopíme si brnění začátečníky. Wow. No, pěkná. S nadčem. Já mu máme vlastně. Ještě by si dalo šiko, ale to už nemáme. A to všechno vlastně, můžeme mít expit. Pojemko jsem si už koupil. Kde je? Tady. A to 3 hodin. Každý na začátku dostane vlastně 15 mincí, aby si mohl koupit prémko. A to vlastně rychlý XP. Já budu já i za kamerou budu hrát. Aby bylo to nejrychlej level up. Bude by to možná lagovat, takže to je hodně příšer. Tak, já si dám jen věci, jak mají být pro mě. Budeme nahánět. Musím moc nebudem dávat. Teď mi to moc nevadí, ale já jsem budem expit. Dobře, že nám teda bude aspoň něco padat. Ale... Doufám, že jste si všimli našeho nového videa a bude to lajkovat, sdílet, komentovat. Jo, jde to dobře. Já pak jen, že koktám. Fakt, se to omlouvám, jestli to někomu vadí. Tak zvýšíme si vitalitu. Kousek kamene. Mám pada. Musíme najít třeba nějaký metin, jestli to nebude. Já mám tu metin. Jde to vlastně herbařit, jsem si koukal nějaké videa. Ne, začátku jde herbařit, takže boží. Ach ty. Chci mě zabít. Už to bavlo. Tak.
A já mám to hned splněné na ty úkoly. Takže maximum to je plus 3 věci. Což je dobré, já to nemusím vylepšovat hodněkrát. Aby nám to fakt nedopalo a tak. Jdeme ten dolů, bude za chvilku. Tak. To už vůbec, už to vůbec plně nemyslím, no. Jo. Tak. Wow. A vás kilko splněn. Ty si vyzvednu jménu. 10 úhranů, tak to je boží. Kdy to dali tady? Joda. Tak. Dáme si to všude. Myslím, že to všude nevytačí, ale to je jedno. A bude vystaráno. Přišeli! Jupi! Tak vám budem silnější. Vám chybí jen 3 metry. Na 4, tak. Už mám anti-explok. Tak opět všechno budem moc rychle expy budem se. Oba mi nějak do úkolu. Jsme o 9. To jsme nějak rychle. Tak teď máme ty příšery. Jen 3 metiny. Musím se vrátit. A boss. Po boss, tak. Jsme obr priority. Priority. Ne, priority. Nic nám z něj nepadlo. Jo, jedenko. Další metin. Jak se máte lidi? A to právě vidíte. Já se nějak mám dobře. A nic právě nejím. Já toto metin jeho poprvé. A TF-ko bude, a literárie bude. A dali jsme si tu prázdninovou výzvu, takže by to mělo být cajk. Takže pojďme i další metody. Něco to má na zemi. A to je houba, nebo to je. Tak se bereme. Máme houbu. Vydaš, jak je velice vzácný. Víte jak? Jo. Mám jen 43 FPS. Není 25. Nevím proč. Bo ten pět si vem dvoj, ale já vím. Nevidím AMDčko. To je na kancelářské věci, podle mě. Co dělá? Takže...
Kde jsou další metiny? Pojďte tam aj. Já jsem zvyšoval to inteligenci. Tak, no. Nebo nebo tam. Já fakt nevím. Fakt nevím. Kde jsou další metiny? Už mi chybí jen dva, teď už bude chybět jen jeden. Ok, to je ten úplně nenávidím tenho. Tak jsem se díval na YouTube, a oni ho dělali úplně děsně dlouho. Tak tady chvilku počkáme, teď je to ten další metin. A pak to ukončíme. Takže já to mám návštěvu, takže musím volit věci padlo. Další rostlina. Hodiny. Kolečko. Vyspělají. Máme tématiny. Pořádno. A opatřebuju přitom. Množstvo. Asi jednoko. Jednátka jsme už. Pomyslela vám splněno. Já se tady na díl s vámi rozloučím, lajkujte, sdílejte, komentujte a čau!